Ahoj děti, stranu 12, nadepsanou A12, dokončíme pátým cvičením. A tady teda pozor, tohle zadání asi přečíst nedokážete. Takže se mnou vybarvi políčko E9, O6, U4, I12, A14, I2. Matýsek mi tady radí, jak zjistím políčko E9, ale já se raději podívám na animaci. Tak jdeme hledat ta políčka. Takže nejdříve políčko E9. Jak ho najdu? Aha, to je, když se kříží řádek E se sloupcem 9. Takže to políčko, které patří jak řádku a sloupci 9 se jmenuje E9 O6. Řádek O se kříží se sloupcem 6 šest O6 šest a tohle je to hledané políčko. Ještě jedno si najdeme, co to tam bude? Ještě to třetí U4. Tak, U je tady, 4 je tady, U4. Tohle je políčko U4. No já si myslím, že jako ukázka by to stačilo a že byste se do toho mohli pustit sami. Tak ještě jednou. E9. Hledám nejdřív řádek E, a teďka jedu pořádku a zastavím se tam, kde je devítka. Tak, a tohle je políčko E9. O6 řádek O, jedu po řádku a zastavím se ve sloupci, kde je šestka. Rozumíte? Tak přerušte video a dořešte a dohledejte ta ostatní políčka. Prosím. Výborně máte nalezeno, takže ještě já. U čtyři. Řádek U, jedu pořádku a zastavím se ve sloupci 4. Tak, tohle je to políčko. I, 12 tvrdé I, takže tady je tvrdé I a putuju až pod sloupec 12. A 14, tak se vracím nahoru a, a jedu až ke 14. Měkké I, I2, takže tady a sem. Tak pojďme to porovnat s řešením. Tohle je moc veliký. Tohle je moc veliký, trošku to zmenšíme, takhle to dáme vedle, to už je vidět. Tak, takže jo, máme to stejně rozmístěno. Takže fajn, dokázali jste najít políčka podle takovéhleho zadání.